Zdravím, tady Trot, vítám vás u 7. dílu kampaně za Spartu. Dneska se znova chopíme iniciativy a budeme drtit naše nepřátele všude, kde to jen půjde. Na souši, na moři a ze vzduchu to budeme pěkně všechno sledovat. Myslím, že jsem vymyslel docela slušný plán, ale než se k tomu dostanu, tak jsem si taky vzpomněl, prošel si komentáře a zjistil si jména dalších flotil a armád. Takže tady máme novou flotilu Argonautů, která bude momentálně bránit naše břehy před Atéňany a jinou verbeží. Potom tady jsou Bastardi Olympu, opět zatím tak trochu defenzivní armáda, jelikož by nám tady pořád někdo něco zabíral. Ale počítám, že potom se s nima dostaneme i do útoku, protože jakmile nebude hrozit invaze lodí ze severu, tak posuneme trochu hranice a tím pádem i tuhle tu armádu. No a poslední, tak budou hádovy duše, zatím teda, jelikož, a to už se dostáváme k mému super skvělému a úžasnému plánu, jsem se rozhodl zabrat tady Egejsko, udělat s něj vojenskou provincii a začít likvidovat všechno, co je tady na jeho východě. Prostě otevřeme druhou frontu. Jasně, vždycky to nedopadlo úplně nejlíp v historii, ale my se z toho poučíme. Nebudeme opakovat stejné chyby a prostě je rozsekáme. Tak jo, přemýšlím, co jsem chtěl ještě udělat. Myslím, že už nic. Tady je pár flotil. Co mi dělá starosti, tak je tahle aténská armáda, protože tuhle tu potřebuju potopit. Ale to by neměl být až takový problém. Taky musíme zlikvidovat tohle z toho zmetka. Tak jo, převrátíme tah. Pravděpodobně přijdeme tady o Lamy, jelikož je tady spousta armád a my momentálně nemáme vůbec nic v blízkosti, co bychom tady mohli dostat. O Oreos, o ten se nebojím, to ubráníme, tenhle ten průsmyk zaberem. Tady Legii kopí. Chybí mi tady ještě dvě jednotky Horalů, no ale momentálně nemám kdy a kde je naverbovat. Další vojenskou provincii potom asi uděláme tady, v Makedonii. Jo, protože budeme potřebovat stejně jednotky na boj tady z řeky, takže buď zde, ale tady je spousta přístavů, takže možná by nám to vydělávalo hodně peněz. V Makedonii tady jsou ty města ve vnitrozemí, takže žádné přístavy. Ještě uvidím, buď Makedonie bude další vojenská provincie, anebo až potom tady. Všechno bude záležet od toho, jak moc budeme potřebovat doplňovat posily. Asi bych mohl udělat jednu nepojmenovanou armádu, jenom takovou rekvírovací, která bude permanentně verbovat jednotky a budeme mít vždycky něco v záloze na doplnění našich stavů. Tady 1000 synů vyrazí v příštím kole a bude si muset pohnout, aby na ně taky něco zbylo. Tak fajn. Ukončíme tah. Makeronci nás pravděpodobně napadnou. Hele, Korintos, přišel s prosíkem. Korintos. Já mám takové jako tušení, hele, Korintos, že ty mě zradíš znova, jo. Protože jako nejsi úplně spolehlivý. Ale jsi spartská frakce, i když nevím, jak jsi k tomu přišel. Takže zatím tě nechám být a trošku si pojistíme, že ty necháš být nás. Je škoda, že ti naši kamoši z ostrova, no jasně, to je tady. To je počkat, to není ta armáda, která byla tak hrozně rozsekaná, buď není, anebo si ty jednotky spojil, ale u generála si myslím, že by neměl jak. Každopádně tohle z toho nemáme jak ubránit, jo. Tady jsou elitní hoplití. Jízda o štěpaři a tyhle sekerníci jsou hodně brutální proti zbroji. No nic. My si to dobijeme zpátky. Spousta hrdiny nejich Spartanů umírá. To se mi úplně nelíbí.
Rebelové ti jdou do kopru, umírají na přirozené ztráty. Jo, tady je ta rozdrcená makedonská armáda. Vybíjení Heylotu. Já budu potřebovat někde sehnat otroky a jako může mi někdo říct, jak se k tomu dostanu. K čemu mi je 200% z jejich otrocké práce? Když tady máme level, tady si můžeme dát, o, starou ženu, ne, to je čarodějnice. Tak moment. Délka po mapě kampaně, takže ti konečně dáme trošku rychlejší trénování, to by šlo. Morálka všech jednotek mateřské armády a vojenský výcvik, tohle to taky nejsou špatné věci. Možná bych spíš měl je tady tyhle ty věci. Kruci, není tady jak se vrátit, doufám, že, moment, kolik já mám, 3, 4, 5, 6. Jo, to by mělo vyjít, ještě bych měl mít 3 talenty, to znamená 2 sem a 1 sem, to dokonce vyjde úplně všechno, co potřebuju. Tak fajn, máme 8000, což je šílená spousta peněz. Ekonomika se zpamatovala, i když teda jako hodně verbujem. A teď, kudy to tam jako řízneme úplně nejlíp? Vypadá to, že tady přes naše spojence to bude nejrychlejší. Dobrá. Sice to pořád zabere strašnou spoustu tahu. Ale už to není tak hrozné. Tak fajn. Už dlouho nebyla žádná bitva v poli. Což je trošku škoda. Jo. Je potřeba tady tyhle sty není potřeba vybíjet. Fajn, ale stejně půjdeme buď na průzkum, anebo po vás. Teď nevím, jak to přesně uděláme. S tebou by bylo fajn likvidovat tady tuhle tu armádu, děkuji. Super. Ten agent, to je smrtící jak 1000 Spartanů, to je docela hruza. Tak fajn, tohle, teď chci tady udělat tohle, to je nádrž na vodu a hlavně mi to zabezpečuje provincii proti činnosti nepřátelských agentů. Nepůjdeme zrychleným pochodem, protože by mě mohli napadnout. Jo, ale my máme čas. My máme čas. Příště vás zlikviduju, anebo ten další tah. Potřebuju se tady dostat. Super. Neprojde nic. A teď otázka, co s těma dalšíma. Dva agenty mám. Nemůžu já náhodou dalšího agenta? Vlastně bych si ho asi naverboval. Kruci, tohle jsem nechtěl. Tak. Nemůžu. Kdy budu moct dalšího agenta? Minus 25... Proč je to na zeleným, když to jsou jakoby ty záporné statistiky? Tak jo. Dobrá, ale... Další věc. Kam zmizela řecká flotila? Tady nějak moc lodí. Makedonci, tohle to třeba zlikvidovat. Co jste? Armáda nebo flotila? Admirál. Tady jsou Řekové. vy chudáci Řekové. A proč Řekové umírají? To by mě zajímalo. No. Ještě můžu dát noční útok. Ne, já chci na ten masakr vidět. Teda, my neuvidíme vůbec nic, jo, ale... Víte, jak to myslím. Poseidonoví muži to tady masakrují úplně hrozně. Teď mají zlaté frčky, krucinál. Nepřátel zajato, 211, to zotročit zajatce určitě. Tak, dostaneme se mi ještě k ním? Dostaneme, já je chci totiž dorazit, i když tady máte nějaké posily. Jo, a to je flotila dokonce, no tak to je úplně jedno. Nějaké ztráty mít budem. Ale úplně zanedbatelné a pěkně jsme to tady zmasakrovali, super. Sice se tím trošku... Já si musím zvyknout klikat na tu prostřední ikonku. Jo, ale tady jsme v nějakých blbých vodách. Takže... Pěkně, hezky k pobřeží. Jo, tohle z toho zlikvidovat.
super. Zotročit, jasně. Hádovi duše, hele, hádovi duše, super. Máme tady tradici, schopní ho plité. Zatím ale vás rozpustím, protože na tomhle ostrůvku byste nebyli schopni stejně nic udělat. A my půjdeme dál, že jo. Trochu nevýhoda je... No, možná se budeme muset trochu zregenerovat, já nechci přijít o tyhle ty vycvičené spartské námořníky. Teď ale je problém. Co tady s váma? Tak. Fajn, možná by bylo potřeba ještě něco. Tady je 14 lodí totiž. Jo, my máme 8 plus přístav. Ale já když tak chci dorazit jako posila, uvidíme. Doufám, že tady nepřijdeme o nějaké věci. Teď. Jo, naši spojenci byli odraženi. Mají pořád svůj ostrůvek? Kde to sakra oni byli, že jo? Oni byli někde tady, mají svůj ostrůvek. Hurá do toho a... Biotsky sp... Ty bláho, my už s nima máme docela jako dobré vztahy. Obchodní dohoda. Klidu. Já s váma nemám v plánu válčit. Nechám vás válčit s někým jiným. Ta Perzie mě štve. Kdyby mi aspoň Peržani dali dohodu. Dohodu o neutočení máme, ale oni to stejně asi poruší. Mám takové jako tajné a zaručené zprávy, jo? Že by to Peršané měli porušit. Člověk se dozví ledacos, když si přečte komentáře. Tak jo, hele, teď máme ještě 5000. Vojáci Poseidonovi muži si dali level. O, super, ne, generál si dal level. Proč jsem ti to dal? Délce přesunu, jasně, ale ty tady máš rychlost doplňování. Jo, tohle to ti dám, teď se mi to bude hodit. Tak. A ten zbytek času a peněz vrazíme zase do nějakých tady provincií. Co jsem to potom chtěl zkoumat, nevíte? Tohle to chci, protože je to verbovací pozice a potom bych měl začít dělat... nějaké další věci. Jo, tady jsem chtěl, jasně, jasně, kováře. Už jsem si vzpomněl, takže za 4 tahy. Což mi ale nezabrání utratit ten zbytek peněz. Halíře dělají talíře, takže každých pár... Čím to platíme? Já vím, že se to už jednou řešilo. Denáry to jsou, myslím. Ale nevím, jestli se v starém Řecku... To bylo u Říma. Nevím, jestli se v starém Řecku... Skoro 500 let před Kristem, dobře, 430... platilo denáry. Nebo co to tam sakra měli za měnu? Stejně to nikdo neví. To není, nejsou podstatné věci. Tak jo. A jelikož máme ještě 3000, tak... Začneme vylepšovat tady tyhle ty asi hlavní budovy. Ono to stojí šílené prachy. Ale budeme se k tomu muset odhodlat. Protože už to pomalu nemám kam vrážet. Nemám kam růst. Potřebuju vymyslet a vyzkoumat další věci na stavbu. Což ale znamená zkoumat rychle jako drak a já zkoumám pomalu jak želva, kruci. Drak versus želva, to by byl dobrý ten. To by byl dobrý závod. 140%, to je málo, aspoň 300. Potřebujeme. Tak fajn. Ale to uděláme, čím víc hlavních měst zaberem, tak tam potom narvu tyhle ty svatyně. Což mi zase připomíná, že chci třetí level těch svatyní, kruci, kde to zase je? Kde se dostaneme? Jo, to tady je třetí. A třetí level už můžu. Výborně, čtvrtý chcem. Když máme třetí, chceme čtvrtý. Fajn. Tady je hromada makedonských žebráků. Tady je celkem pěkná armáda. Mohli bychom si možná dát zase nějakou pěknou pozemní bitvu. Vyzkoušet novou armádu, jízdu a tak dále. Zase si trochu zabojovat. Asi Lamy budeme dobývat ručně. Pokud teda tam to nebude 90%, jo, to... Mě to nebaví tyhle ty...
Tyhle ty jasné vítězství, to je prostě nuda bojovat. A ne, nechci, děkuji. Teď jsem s nima uzavřel obchodní dohodu, zapomeň. Iotský spolek, hele, ti má něco za lubem. Jo, tohle to, ale tohle je v pohodě. Tohle je v pohodě, bojujeme na moři, ale jsme v klidu, takže... Těsné vítězství. No jo, víte proč tady těsné vítězství? Protože samozřejmě... Protože samozřejmě... jsem měl zrychlený pohyb, jo? A to dělá jako hodně, no. Jo, Makedonci. Povýšení hrdina na admirál, no super, Dionysus. Sponzorovat atleta, můžeme si tam dovolit rvat co nejvíc peněz. Kurci, to je zase zima. Co se děje v zimě? Zima. Říjen, moment, tady. Jo, příjmy nám šly do kopru, 2000 z 8 nebo ze 7,5. Tak, dáme si normální postoj. Tady ti dáme co? Udržování všech jednotek a lodí, to jsou dobré věci, ale já ti dám tohle. Ty seš armáda, ty seš flotila. No, já si tady asi vrátím, kde je nejmenší posádka? Tady. 4-4, tady to všude je takové docela malé, no. Šest tahů, kruci. To vás pospojujeme, ať jsme trošku bojeschopní. A jdeme si něco naverbovat, že? Tak. Dejme tomu dva tahy, doufám, že tohle se tady nebude dělat moc velký bordel. A jak to vypadá tady? No, tady se potřebuji taky dát dohromady. Tahle z toho moře mi nepatří, to je ten problém, no, to je... Ale s tím počkáme, tady se dostaneme za jeden tah, kurci, já jsem chtěl přepnout! To je relativně v pohodě, Perzie, tady máme jedno, co je tohle z toho? Admirál, Iotský spolek, co to tady máš, kolik toho máš a jak ti to zničím? 4 lodě, to je v pohodě, Korintos, to je taky v pohodě, heleme se, dojdem tam? Nedojdem! Sakra. Chlapec si to spojil. Trénujeme agenty. Jo, level 4. Jsi šikovná. Nevím, proč ty špehové jsou vždycky ženské. Teda ono se to liší frakci od frakce, ale pokud je nějaký špech ženská, tak všichni špehové budou ženské. tady s touhle stranou se tady nedostanu, co? Nedostanu. Kruci, to jsem nechtěl! Jsem já blbec. No samozřejmě, že jsem. Chtěl jsem verbovat jednotky. No nic, to už tady zůstanu. Zrychlený pochod dávat nebudu a jdu se podívat, co můžu kde stavět. Takže znova. Jo, nejdřív rozdám levly. Tak, otrava, konečně máš tohle z toho thorax. Ty máš co? Jo, ty jsi ještě trošku ten slabší, no. Ten trošku slabší šampion, ale... I tak si nestěžuju, fajn. A teď vezmeme provincie a bereme to takhle postupně. Tak, víš, postupně. veřejný pořádek, to jsem nechtěl. Kde mi to klesá? Tady mi to klesá, proč? Jo, protože zima, no jo. Protože zima, tohle ještě nemám dostavěné, dobrá. Ale jinak jsme všude aspoň na nule, což je super. Tady mi to klesá ještě taky. Ale buď tady postavím chrám, ne, nestabilita, no nestabilita bude se zase snižovat.
Tak jo, otázka, co teď udělají tihle s tím makedonci, preví ti jedni. Co náš generál, kde pak seš? 1000 synů, no, rychle, rychle. Tam potom bude boje úplně hrozně. No dobrý, už jsem si říkal, že budeme v té zimě umírat. Kruci, nemůžete jít po cestě, když jako chcete takhle mrznout. Tři tahy, Korintos. Jonsky, Makedonie, výborně, Makedonie mi nesejmula žádné město. Gorgona, skrytý záškodník, úspěšné hry k veřejnému pořádku, super. Tak, kam se nám to všechno posunulo? Chlapec se stahuje. No, výborně. Tak, tohle jsem chtěl dát, dostanu se sem v jednom tahu. Nedostanu, zase mi tam chybí úplně milimetr. Víte co, já to dobiju. Ale tohle armáda. Tady se to dá přejít pěšky. Dokud tady bude tahle armáda, tak tohle to dobít by bylo moc riskantní, protože oni sem přejdou pěšky. A sejmou mě. A sejmou mi moji flotilu. Trochu se mi to komplikuje. Dobrá, tak počkáme pár tahů, stejně se potřebuju dolečit. A teď... Hele, chlape bídná. Kam si myslíš, že pluješ s touhle svojí flotilkou? Biotský spolek. Fajn. Tady je pár armád. Plus posádka, nějaká základní, řekněme. A, tak dobrá. Tak. Super, kolik vám toho zůstalo? No moc ne, co? Aha, tady tohle... To je jasné vítězství, protože jsou v zrychleném pochodu. Dějte se na to. Přepadení. To zmasakrujeme úplně všechno. Makedonci by měli přitáhnout nějakou silnější armadu. Hele, já asi přestanu používat ty agenty. Protože mám takovou obavu, že bez toho si nezabojujem. Tak, ale já chci tohle z to město, protože to město je mé. Takže pojď zpátky. Do naší široké spartské náruče. Tak. Kruci. O, tohle se to někam zdrhlo. Tohle, tam se nedostaneme. Tak jo, jdeme něco naverbovat? Nebo ne? Zatím asi ne. Já jsem takový... Pojď sem. Já ti předám tyhle ty horaly a potom budeš mít plnou armádu, můžeš vyrazit na sever. Ty se vrátíš a doverbuješ si je. To zní jako plán. Tak, tady chci toto. A... Toto asi. Jídla máme celkem dost, ale to je proto, že nemáme žádné třetí levely budov, co by potřebovali hodně jídla. Kdybychom je měli, tak jsme na tom hodně bídně. Tak jo, tady můžeme postavit zase tohle. A 3000. No, přes tohle to nevydělám. Přes zimu se vydělávat nedá. No nic, no nic. Nebudu se rozptilovat, tady táhneme na sever, co ta naše armáda, ta jako dělá co? Ta postupuje, to je fajn, postupuj. Kruci. Já jsem myslel, no jo, víte co znamená myslet, kruci, já jsem myslel, že se tady můžu volně procházet, ale v době, kdy já jsem tady šel, tak jsme s nima byli ve válce. A nebo nebyli jsme s nima ve válce? Já už nevím. Každopádně tohle z toho mi trošku hodně pocuchá vztahy, aby to neskončilo tak, že začne válka ještě mezi náma znova. Moje spojenci by to určitě
uvítali a já tady nenakliknu tu flotilu, nebo jako co se bude dít? Nakliknu, super. Moji spojenci by to jistě uvítali. Ale já si tím nejsem tak jistý, tak jo. Tak schválně. A zatím mi teda jako nevyhlásili válku. Mor v Atenách, to mě nezajímá, Ateny mi nepatří. Hele, ale to město... Jako tam ten mor řádí jak černá ruka, pořád koukám. Tady jsou... Nějací prevíti, jdeme sejmout. Doufám, že se mi to povede. Jo, mělo by. Ha. Tady máme asi nejvyšší šanci, co? No, jako asi nám tam něco umřelo. Nespočítám teď ty čárky, ale zdá se mi, že jich... Dobrá, musíme trošku přezbrojit. Máme třetí námořní tradici. Zkusíme něco naverbovat. Tak, co si tady dáme? Co jsem tam dával? Příjmy z nájezdu nechci. Vystřelu za minutu. Transporty mě nezajímají. Moje armáda půjde pěkně po svých. Aha, ale já potřebuji, aby se tihle sti léčili. To znamená, vás dám do přístavu. A verbovat budeme v příštím tahu. Tak. Jak to vypadá zde? Ta armáda šla někde do kopru. OK. OK. Já bych možná mohl rovnou napadnout spíš to hlavní město. Co? Tady je docela, no jo, že tady je docela velká posadka. Tím o to víc bych to hlavní město měl napadnout, zabrat. Tady je ta armáda. Hele, já uvidím, jestli se vrátí nebo ne. A když tak jim zkusíme zabrat město, naverbujeme nějaké žoldáky na obranu a tak dále, protože to by bylo super, kdybychom jim to byli schopni zabrat. Tak. No, postavíme si tady... příjmům z obchodu, to není vůbec špatné, postavit si pár příjmů z obchodu. Ve vojenských provinciích ne, tam na to kašlu, ale všude jinde bych to mohl stavět. Protože obchod je to hlavní. Tak jo. 900. S tím toho moc neudělám, ale... Teď. Vylez ven. Ty mu dej pár jednotek, konkrétně tyhle z ty dvě. Ty vyrazíš, tam se nedostaneš, OK, takže ty se vrať pěkně zpátky. Jdeme na průzkum, kde je tady nějaká makedonská armáda. Tady to je, koukám, zase celé nechráněné. Tady je nějaký zbyteček. Kruci, škoda, takový kousek. A tihle z těch vychcípáli kompletně všichni. Jenom houšť. Příště dobijeme tohle, sejmeme tady ten zbytek, to by mohlo jít. Tady tahle armáda... No. Pojď trošku níž. Ať se můžeš v případě potřeby dostat i sem. A vy? Jste kde? Vy jste tady. Opustíme už dnes zradné území, neopustíme. Doufám, že se to uměrně nezvětšuje počtu kroků na nepřátelském území, ta jejich zášť. Ale asi jo. To tak většinou už jako bývá, no. Dobrá, tohle bych měl. Trošku mě děsí, že mám nechráněnou Spartu. No, v případě potřeby nějaká žoldacká armáda, co? Co? Poskládaná, aby bránila naše domovy. Všichni bozy by se obrátili na Olympu. Můžou se bohové na Olympu obrátit? Viděli jste Asterixe, ještě toho starého kreslerého? Jak, myslím, že se to jmenuje 12 úkolů pro Asterixe. Jak tam je ukázané, jak tam jsou ukázáni bohové na Olympu? Na mačkání, protože jich tam je moc.
A jeden z argumentů, proč je nepřijmout na Olympie, že už tam takhle není k hnutí. Jo, jo. Tak uvidíme. Ateny, Korintos, pár hráčů už je venku. Makedonci se stáhli do Larisy. Já mám dokončený výzkum, super. Takže teď chci co? Podporu a chci tyhle ty věci. Budu moct tady cvičiště a potom chci kováře. Určitě. Potom výcvikový tábor level 2. A potom se vydáme cestou tady stavitelství, protože kruci bez toho, já se nedostanu k půlce budov, co bych jako potřeboval. Aha, jenomže to je tak jako rozstřelené všude po okolí, ty budovy, no tak to mám radost. Ale stavitelství mi to slevní, takže minimálně ten první level bych si mohl udělat. Fajn. Lamie, veřejný pořadek je v pohodě, tady... Kruci ty... Joha, víte proč? Protože jaro. A když je jaro, tak všechno kvete a vojáci trhají kytičky místo, aby pochodovali. Do háje s váma. Naštěstí tady se dostanem. Takže to jdeme zabrat. Ale snad se mi už trošku zvedly příjmy. Jo, no a už se konečně to zase vyplatí srovnávat. Nebudeme nic si podřizovat, prostě smůla, hoši. Hele, Korintus jako dobře jim to tady zabral. Ale to jsou moje města, ty jsem chtěl já, krucinál, a valčíte jí z Makedonii, valčí Korintus z Makedonii. Neválčí, Makedonie válčí jenom s náma, dobrá, takže tady by už se neměl dál rozšiřovat. Tohle si chci předělat, jelikož je to první provincie, tak chrám. Abych se zase dostal do nějakého plusu. Teď mám 3000 a s 3000 já chci stavět třetí level tady tohohle z toho chrámu zde. No ha, jsem krásně na nule. To mám radost. Tak fajn, moment. Oni šli úplně někde do háje, takže... Brutální útok z moře. Super. Výborně. Jo, tady se mi to neoplatí, ten veřejný pořadek. Takže to uděláme normálně takhle. A zvedli jsme si Imperium, zvedli jsme si agenty a šampiony. Jo, biotský spolek, koukej vypadnout, protože mi pleníš mé území. Hoplická kasárna, dívejte se na to. Jako já je potom zbourám a postavím v jiné budově, jo, protože tady potřebuju jiné, ale teď se mi to šíleně hodí, protože potřebuju obnovit odkaz hádových duší. Jo, moment, já teď nevím, koho tam chci nacpat. Kdo to velel těm hádovým duším předtím? Nevíte? No někdo ode mě určitě. Jo, Diogenes, protože opozice má trošku větší vliv než já. Ne úplně o moc, ale i tak... To není úplně zanedbatelné, takže... Diogenes, tady, obnovit odkaz, na tyhle nemáme prachy. Obnovit, naverbovat, super, do města. Tím pádem, ale já musím zrušit tady tyhle ty věci. Bylo by to super, ale potřebuju tady začít verbovat jednotky, protože tady bude těžká řežba. No zase tak těžká ne, hele, tady je Perzie. Tam mi to celé kryje, takže já prostě jenom zřežu tady ten jich a bude. dobrá. Určitě si tady naverbujeme za škodníka. Chci tady tebe, ale co ti dám? Šance... Cena za nábor pozemních jednotek, to by se mi možná hodilo teď. Šance odhalit skryté zaškodníky armády. Cena staveb. Hele, dáme ti tohle. Cena za provádění všech akcí, to jsou dobré věci. Žoldáci, nějací tady jsou. Kdyby bylo potřeba, tak máme čím bránit. Ale, ha. Aha, jo, jasně, ty prachy tady jsou brutálně
To chce tak strašně moc. Hele, zatím budem bránit, to znamená uděláme si... Kolik já jich já jich můžu verbovat jako fakt hodně. Uděláme si to, co stojí... takhle. Tak. Jenom dva tahy, to bychom měli stihnout naverbovat, než se sem tihle sti dostanou. Zároveň tady mám agenta, takže... Aha, tohle je jiná provincie. Aha, tak moment. Já jsem čekal, že tohle je provincie od tohohle města. A není. No tak to jo, tím pádem ale bych tady potřeboval... Chrám, že jo? Navíc se mi tady to bude bouřit. No dobrá. Hele, koukej vypadnout s těma nájezdama, protože nájezdy mi dávají dalších minus 10. Přítomnost vojsk 19. No, dejme tomu, že možná bych se mohl dopracovat nějak tak jako na nulu. Jasně, no tak tím pádem... Ještě... Vypadá to, že trákové dostávají přes držku. Podle mě už má jenom poslední město. Pardon. Podle mě už má jenom poslední město, takže tam s tím se nedá úplně počítat. Super je, že nikdo mi z flotily neumřel. Takže my se potom vrhneme i tady na Samos a tohle to necháme na... pěší armádě. No. Ale to by mělo klapnout celkem. To je tady a tady a to je někde úplně tady dole. Tak jo. Zároveň to loďstvo tady stejně budeme potřebovat. Takže fajn. Nějaké nepřátelské armády kolem? Jo. Tady jsem chtěl dát normálně a verbovat, což můžu střelce, ale... Já bych spíš, no tak dáme si verbovat střelce, stejně teď tady budeme v defenzivě, vypadá to, že jsme odrazili všechno, co se na nás hrnulo. A je třeba řešit ještě tady tohle. Tak jo, agenti jdou na průzkum, to tady zaberem, tady se asi vůbec štvát nebudem, anebo to potom říznem zhora, na tohle to jedno město uvidím. Jednu armádu bych tam určitě poslal, protože Makedonce je třeba vyhladit. Oni už toho moc nemají. Jo, tady mají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 měst, ale zdá se, že mají problémy schánět nějaké pořádné vojsko. Uvidíme. Jo, hlavně, že s tebou jsem netáhnul. Krucinál. A vy jste nějací odvážní, ne? Se mi zdá, kruci. já si myslím, že vás prostě jednoduše potopím. Fajn, to by šlo. Politická pleticha. Utrpěl Dionyzes, oni po něm jdou jak slepice po flusu. Jo, jasně, a jelikož neměl žádné vojsko, tak... prostě zmizel. OK. Tohle je problém, protože tohle neubráním, že jo? Tady není posádka. Leda, že bych znova najmul nějaké ozbrojené síly. Kdo je ode mě? Ještě. No, vypadá to, že nikdo a vypadá to, že ti naši previti, tak... Zajistíme si tady povýšení. Protože nám to slevní trošku armády a jsme bez peněz. Aha! Tak to jsem se možná trochu unáhlil, měl jsem si přečíst, kolik to bude stát.
Otázka je, jestli já to chci bránit tady s loďma, že jo? Mám tady docela dost střelců. Oni mají lehké hoplity. Je 60 těch spartských námořníků, nejsou vůbec špatní. Problém s tím je, že tihle se vrátili moc brzo. Možná jsem to měl všecko zbourat. Za to bych dostal nějaké prachy. Hlavně jsem přišel o peníze, nebo jsem nepřišel o peníze za ty vojáky, těžko říct. Teď je otázka, jestli zachráníme flotilu. A nebo nezachráníme flotilu. Kdyby se ti aspoň povedla ta sabotáž. Víš co? Odsaď tu flotilu stáhnu, protože tohle z toho se mi nechce bránit. Ale zas to má hradby, kruci. Zas to má hradby. A ten počet těch jednotek tady úplně není jako nejmenší. Jasně, pořád mají přesilu, ale musí někde vylézt. Já to risknu, tady prostě zůstaneme. Maximálně přijdeme o flotilu, no tak jako co? Naverbujem novou. Naverbujem novou, už tady na tom začínám trochu pracovat. Tak, teď. Tebe. Pošlem sem, budeš útočit asi na hlavní město. A ty jdeš zabrat tohle. Výborně, zaber to. Makeronce je třeba oslabit. Tisícovka, tohle opravit, tady postavit. To je průmysl? Zemědělství, aha. Jo, tady nepostavím nic. No dobrá. Tak, tebe pošleme na průzkum na sever a tebe pošleme tak. Jo, koně třeba vylepšit. A na to nemám prachy, 200. Jsme strašně dlouho neměli tuhle tu budovu, co znamená, nový koně nemají vylepšení, které by potřebovali. Půjdeš sem na průzkum. Zjistíme, jak velká je tam potřeba armáda, ale nemyslím, že moc velká. No a ještě si odehrajem jeden tah. Uvidíme, jestli tohle ubráníme. Štve mě, že se mi nepodařilo tady zapůsobit jedem, ale ten agent je stejně nový, takže moc by toho neudělal. Tak jo, konec tahu. Moment, někdo má dovednosti? Jo, legie kupí tady. Aha, takže ty dostaneš vtělení Herakla level 2. Morálka, poškození zbraní a tak dále, to pišlo. A na tebe jsem zapomněl. Já vždycky na něco zapomenu, kruci. Snad bych neměl peníze s tebou verbovat jednotky, co potřebuju. A možná by nebylo špatné tady bastardy Olympu přeplavit. Probíhá výzkum. Oni mě nenapadli? Moment. Nebo to jenom obléhají? Co se tady děje? Oni mě nenapadli. Co to je? Jo, tady je agent. Aha. Já potřebuju skopas. Vojenská sabotáž, otravit zásoby. Výborně. Trošku jim tady pustíme žilou. Super, level 2. To se vždycky hodí. Chci tady ti dát duftip. Nepřátelským zaškodníkům duftip. Já ti dám asi tady sandály. Protože tady je šampion a v momentě, jak tě odhalí, tak po tobě půjde.
Fajn, co teď? Jo, navíc tohle mi zvedá posadku. Přibývá to. Mám takový pocit, že chlapec si na mě netroufá. A tak nějak čeká, aby se na mě mohl vrhnout. Dobrá, teď jdeme řešit spoustu dalších věcí, takže. Tady musíme něco postavit, protože jinak se mi to co? Jinak se mi to vzbouří. Jo, akorát jeden, kde je, kolik je tady těch jednotek. Tak. Tohle to jdeme zlikvidovat. Nepůjdeme to zlikvidovat, protože bychom to museli dobíjet a tady tohle se to posílá. Moment, aha, změna. Jasně, noční útok. Noční útok na hradby, než se ta armáda probere ze sna, tak bude prostě po městě a město v našich rukou. Výborně. Tak, teď se mi to tady bude bouřit, ale to je v pohodě, tohle opravím. Postavím tady tohle a tohle. Tak, teď mám 2000. Ty jdeš zlikvidovat tyhle sty. A táhneš dál na sever. No dobrá, tak je nezlikviduješ teď, zlikviduješ je potom. Průzkum. Průzkum, to by šlo. Ještě mám 2000, takže buď si něco začneme zase verbovat, anebo někde něco postavíme. Jsou dvě možnosti, jako víc jich není. Co můžeme kde stavět? Tady nic až tak důležitého, tady taky ne. Tady možná. 1300, no, to je docela dost peněz. Jo, já si tady můžu dát, počkat, já si tady můžu dát vyhlášku, tady v tomhle. Nemůžu, protože mám vyhlášky použité, ale já mám jednu vyhlášku tady. Zrušit. Já ty vyhlášky momentálně si zruším. Dáme si vyhlášku zde na stavbu. Tohle to zrušíme, dáme si stavba. Kde pak to zase bylo? Tady. Aha. A budeme stavět něco málo příštím tahu. Tak nic. A teď přemýšlím, jestli tady nezačít zase verbovat armádu. Najmout ozbrojené síly, potřebuju toho... tady, agiovci. Kdo z vás má nejlepší statistiky k veřejnému pořádku? Morálka všech jednotek, to není špatné. Morálka pro velitelskou jednotku, to taky asi není úplně špatné. A ty tam nechceš, protože... Já si myslím, že morálka všech bude důležitější. Obnovíme odkaz, hádovi duše. Naverbovat, půjdem sem. Kolik mi to bude stát? Dobrá, zatím málo. A chceme něco naverbovat, takže říkám, zatím obrana. Znamená tohle, tohle a tohle. Fajn, ještě mám 1000, s tím ale nic neudělám, takže by to mělo být zatím všechno. Stavět asi nikde nic nemůžu, bouřit se mi to bouří jako zatím jenom tady. Ale to je proto, že jsem, že ho zabral. Když mi z těch 50 zmizne, tak budu plus 15. Když vojsko pošlu dál, což já chci, tak budu s veřejným pořádkem plus 10. Úplně v pohodě. Tak. Jo. A jelikož tady chci postavit tohle, a tohle bych mohl taky dát stavět. Tak tady si dám druhou vyhlášku na stavbu. Tak já s těma vyhláškama musím mnohem lépe operovat. Protože 15% jako je docela dost, to jsou stovky.
Fajn, tady čekám, že to ubráním, navíc když mi přibyl jeden velitel. Lodě jsou na tom celkem dobře, střelců máme hodně, obsadíme hradby a tohle to rozstřílíme na maděru. Lehcí hoplité, fajn. Každopádně dneska nebyla žádná pořádná bitva, ale pořád věřím, že nějaká pořádná nás ještě čeká. Jo, a právě trákové chcíply. Trákové už jsou minulostí, to znamená, jestli tady Řekové drtili a drželi nějaké armády, tak teď je můžou posílat na nás. Což je zase příležitost, že možná nás čeká nějaká pěkná bitva. Což mi taky připomíná, s Aténama nechci uzavírat mír, ale tady s těma vzadu. You have my attention. Speak. Tak nic. Makedonie ne, ty vás jako sejmu, Peršani tím je pořád nesnašej. Ha, obrané ne, obchodní. Předpokládám, že i kdybych Rodos bych taky jako nejradši úplně vypustil z nějakých válečných tady operací. Tesalští rebelové. No můžete zkusit s těma svýma chudákama něco mi zabrat. Tak fajn. Snad to příště bude lepší, co se týká bitev. Ale jak by řekl klasik, není každý den posvícení. Takže se dneska rozloučíme takhle. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase čau.